V okamžiku smrti, jak teď prý potvrdili vědci, jsem se dočetl, že už je to potvrzeno, skenování mozku, že v okamžiku smrti opravdu si člověk přehraje ten svůj život. Oni to nějak teďka prokazují nějakým skenováním mozkových vln, byl o tom tedy odborný článek, že skutečně se to ukazuje, že ten člověk v těch, ona to není okamžik smrti, že? Ale dejme tomu, říkejme tomu okamžik, když je to určitý nekonečný úsek v jistém smyslu, tak ten člověk opravdu, protože on zastaví čas vlastně, ten člověk, on, je to jako když sníme 3 vteřiny, že jo, ale zdá se nám něco, co trvá 2 roky, třeba ve snu. Kamarádka snila 3,5 minuty, měla 3,5 minuty sen v autobuse a zdálo se jí, jak prožila 1,5 roku u šamana, který jí postupně v jednotlivých ročních obdobích zasvěcoval do všech jednotlivých ročních období, do těch zvířat, která k tomu, a to prostě 1,5 roku tam prožila, u něj, ale trvalo to 3,5 minutky. A v okamžiku smrti dojde k tomu, kde k této jakoby zvláštní práci s časem. A ten člověk tam má vlastně nekonečně mnoho času na to, aby si to celé překoukl, uviděl to z pozice těch ostatních, což je zajímavý, že tam to vypadá, vidíme s očima těch druhých. Uvidíme vlastně, že to, co jsme si mysleli, že třeba je trest, nebo že je pochvala, očima těch druhých bylo něco úplně jiného. Byla to prostě nespravedlnost například. To, co jsme považovali my za spravedlivý trest třeba. No a tam to všechno uvidíme a my tam provedeme tu inventuru a proto miluju toho učitele, který říká, zmoudření se nevyhnete. Zmoudření se nevyhnete, v okamžiku smrti to přijde, když to nestihnete dřív. Tak tam je ta nekonečně dlouhá chvíle, pokud nejste úplně pod lékama, pokud nejste úplně vyosený ze svého vědomí. Proto je tak podstatný vědomé početí, vědomé umírání, vědomé milování. To jsou ty momenty, kdy obohacujeme a prohlubujeme svoji existenci jenom z toho pouhého jakéhosi mechanického žití, které se taky tak dá odžít. Ale tím vědomým prohloubením, tím cestou dovnitř, do těch prostor naší bytosti a do toho, kdy dovolíme, aby zazněl ten akord, ten společný akord, ten souzvuk, jo? Soucit, souzvuk, sounáležitost, soulad, kdy ta společenství cítíme v sobě jako plnost a sebe sama jako celek, jako společenství, tehdy se dotýkáme té nekonečné možnosti poděkovat tomu životu a ocenit to. Protože jinak na to můžeme jenom nadávat třeba, nebo reptat. Někomu to vydrží. Něco huhlá furt, co jako se děje a kdo je blbej. A je to takovej famózní dár. A ty děti nám to vždycky toto můžou poskytnout. Proto já jsem vždycky na straně dětí.